odstartování. Pavel dává koš. Jedu! Na bráno. Milan tlačí vodu. Uvidíme to na proudech. Levej proud, pravej. Vypadá, že v pořádku, je to odstartovaný. Takra dala koš, teďka nabírá rozdělovat, všechno běží. Mašinou tlačí vodu, vidíme rozdělovač na místě, na proudech to vypadá taky dobře, vidíme teda, že bude čas výslednej. Jeden terč, druhý terč, celkový čas 28:17. To dělá Max, B to dělá Roman, rozdělila šídítko a už je to tady! A za bránou, jedu, neplákám se! Nadperte to tam! Jedem, tlačíme očima.